Ahoj, zdravím vás u dnešního videa a dnešní video bude takový pseudohol. Pseudohol, protože jsem měla narozeniny, takže spoustu věcí jsem se sama nekoupila, ale prostě jsem je dostala k narozkám. Samozřejmě to budou věci za únor, sice už je skoro konec března, ale nějak jsem to nestihla. Přiznám se, že jedno video vlastně už jsem natočila, ale vůbec se mi nelíbilo, takže úplně stejný video točím znovu podruhý. Tak já bych asi začala dvěma kabelkama. Jednu jsem si koupila, jednu jsem teda dostala. A první kabelka je tato vínová, super velká kabelka ze Stradivariuse. Už dlouho jsem nosila takovou svoji velkou černou kabelku, takže jsem si říkala jaro, konec nudy a pořídím si něco barevnějšího. Kabelka je super, všechno se do ní vejde. Tady na ní je takovej camprlík. A samozřejmě to bych nebyla já, abych si nekoupila něco, co mají úplně teďka všichni, hrozně to letí, je to hrozný trend. A vím, že třeba za chvíli už to sundám a nebudu to už nikdy nosit, ale prostě je to takováhle ta šedivá koulička. Trošku mi připomíná, než je kocourka a moc se mi líbí. Takže tohle kabelka Stradivarius, myslím, že stále 400, takže úplně skvělá cena a prostě ji teďka tahám úplně pořád na jaře. Druhá kabelka je takovýhle černý psaníčko, to jsem dostala teda k narozkám od mamky. Hrozně se mi líbí, vybrala jsem si ho teda sama a měla jsem hrozný problém s výběrem, protože jsem chtěla opravdu něco univerzálního a všude toho mají tak strašně moc, že je hrozně těžký si něco vybrat a už vůbec ne něco takhle univerzálního. Takže psaníčko je takhle lesklý, tady ta část je vlastně taková semišová a vlastně má řetíze, který si můžete schovat dovnitř, takže se dá to prostě jen tak do ruky a myslím si, že bude se dát vzít úplně ke všemu, nebo úplně ne, ale skoro ke všemu. Věc, na kterou jsem úplně náhodou narazila v kropu, byla tahle super čepice s papouškama, prostě úplně boží. Stála asi 60 korun, byla ve slevě, takže jsem si ji koupila a prostě se mi strašně líbí a vím, že teď je jaro a už čepice možná moc neužiju. Ale já jsem ji nosila a prostě ji úplně zbožňuju. Další věc ze Stradivariuse, kterou jsem si v únoru pořídila, je tady ten obrovský, velký, modrý šál. A pokud jste koukali na můj lookbook, pokud ne, tak to určitě napravte, dám vám dolů odkaz. A měla jsem ho teda v jednom z těch outfitů. A je hrozně teploučkej, takže teďka na takový ty jarní dny, kdy si vezmete lehčí bundičku, ale není to ještě tak, že by vám bylo úplně teplo, hodíte na sebe super modrou, velkou huňatou, nebo nemusí být modrá, šálu a můžete jít. A tady se můžete podívat, jak šál vypadá na mě. Tak a další věc, co se týče doplňků, tak jsou sluneční brejle. A jelikož moje oblíbené brejle byly rozsednuty při zkoušení nějakých šatů v kabince, tak na ten účet jsem teda dostala nový brejle, takovýhle kočičí, černý, hodí se úplně jako ke všemu. Jsou super, teď mám teda trochu špinavý, že mě moc nevidím. Tak přišla mi objednávka z Shein, kterou jsem se teda objednala už někdy v prosinci, ale přišla až někdy po novém roce nebo na začátku února. A jsou to tyhle ty krásné bílé šaty s takovejma jakoby cákancema barevnejma. Mají takovej ten střih, kdy je úzký v pase a dolů rozšířená sukně, což mně se líbí a myslím si, že to sluší skoro každému. Měla jsem ještě nějakou jakoby slevu, protože jsem tam nakupovala poprvé a myslím si, že když tam jste jako nový, tak vám dají 40% slevu, což mi přijde úplně super a určitě se vyplatí jakoby toho využít. A další teda dost crazy věc, já jsem na ty crazy věci dost ujetá, to už určitě víte, tak je taky z Shein a je to sukně s labutěma. No, tak tahle sukně je v dílce midi, což já teda osobně moc nemusím, protože jsem malá a vypadá to na mě úplně absurdně a vypadám teda tak, že mám tak jako metr na výšku. Takže zkrátila jsem jí asi o, já nevím, třeba 20-30 centáků a teďka jí mám teda tak nějak po kolena a ještě jsem jí neměla na sobě, ale
Je to takovej ten hodně široký střih a k uplýmu černému tričku a třeba ke křiváku bude vypadat úplně výborně. Vím, že to určitě není jako gusto úplně každýho, ale já jsem dost šílená na to, abych ji nosila. Tak a úplně poslední věc, co se týče oblečení, jsou další šaty, který jste taky mohli vidět v jarním lookbooku. A jsou to tyhle ty červený, cejlově červený šaty. Jsou už teda hodně takový lehoučký, takže spíš i na léto. Na zádech mají takovou díru, takže když jsme natáčeli ten lookbook a byly asi 4 stupně, tak já jsem si to velice užila, protože jsem měla přesto jenom lehkou džínovou bundičku a byla mi teda fakt kosa. A tady ty šaty teda se dají nosit jak na jaře, tak v létě úplně bez ničeho, že jo, bez žádný bundičky. A na jaře prostě buď s křivákem, nebo s nějakou džískou, nebo s nějakým lehkým svetříkem. A můžeme se vrhnout na kosmetiku a dekorativku. Na začátku roku jsem si teda objednala z nějakého britského e-shopu. Teď si přesně nepamatuju z jakého, ale když tak vám taky dám odkaz dolů. Teda masku od Renu. Měla by to být maska na problematickou pleť. A měla by být bez parabenů, sulfátů, prostě bez takových těch špatných látek. Je takhle klasicky na pumpičku a super je, že vlastně je tam takovej camprlí, který takhle slouží k tomu, abyste si to uzavřeli, abyste si to nikde nevypláceli, třeba když budete cestovat. A ten balíček nebo ta dozička je takhle průhledná, takže vidíte, kolik tam ještě zbývá masky a přijde mi to teda úplně super. Zkoušela jsem ji jenom párkrát, pleť je po ní docela pěkná. Myslím si, že teda funguje za pravidelného užívání, není to žádný zázrak, ale je fajn a určitě ji doporučuji lidem s problematickou pletí. Byla jsem takhle v Sephoře a paní mi tam doporučila, že tam mají nějaký super kombo masek od Glam Glow. A vlastně bylo to nějaký speciální slevněný balení v takovýhle krásný krabičce, která vypadá jako diskokoule, taková stříbrno-šedá. A vlastně teda já nevím, jestli ty Glam Glow masky znáte, ale kdo jste o nich slyšel, tak určitě víte, že jsou strašně vychvalovaný poslední dobou. No a tady ta krabička teda obsahuje 4 věci, což je super, protože byla za super cenu. A když ji takhle otevřete, tak tady na vás vykoukne nápis Hello Sexy, což vám určitě zaručeně zvedne náladu. Mě to teda zvedlo náladu. A jako první je teda štěteček na nanášení masky. Potom je tam nějaký takový mycí gel, který má omlazovat, vyhlazovat. Potom takhle nahoře. Pádlem malinká bílá maska, teď nevím, jestli to je zaostřený. Na víčku mají takhle krásnou hvězdičku, prostě to balení je úplně boží. A tady to je teda zmenšený balení a je to na problematickou pleť. A musím říct, že fakt funguje, krásně vyčistí. Teda úplně nakonec je plný balení takhle tý Glam Glow originální černý masky. Takový tý prostě klasický, taky má takhle krásnou hvězdičku. To balení je teda úplně nádherný a no prostě voní úplně úžasně. Já tam v tom cítím ten zelený čaj, oni jsou tam i takový jako kousky, takže když si to nanesete, tak sem tam jako máte takovej kousek zeleného čaje, ale to vůbec nevadí. A ukážu vám, jak to teda vypadá vevnitř, je to takový bahínko, který když nanesete, tak je tmavý a pak klasicky uschne, je světlý a je čas teda to umej. Takže já jenom potvrzuju, že tato maska, tato značka mi opravdu vyhovuje a ta pleť je po ní pěkná a nezbývá mi nic jiného, než teda jí doporučit. To teda byla péče o pleť a teďka přichází na řadu dekorativka. A věc, ze kterou mám teda úplně největší radost a do který jsem se rozhoupávala hodně dlouho, jestli si ji teda pořídím nebo ne, tak je tato Gwen Stefani paletka od Urban Decay. Tady ta paletka má úplně nádherný takhle balení. Černobílý, se zlatým lemováním a s takovouhle cedulkou. Když to takhle otevřu, tak vidíte prostě úplně nádherný odstíny. Každý ten stín je pojmenovaný, což se mi prostě strašně líbí. Doporučuju
protože je strašně krásná a mám s ní strašnou radost a skoro každý den se s ní teďka líčím a je fajn, že vlastně každý den si můžete vytvořit úplně něco jiného, jak něco neutrálního, tak něco trošku slavnostnějšího, šílenějšího, barevnějšího a prostě tohle paletka je boží. No a když jsem si kupovala tuhle paletku, tak to bylo těsně před mýma narozeninama a Sephora je chytrá a ví, že mám narozky, takže jsem od ní jako překvapení dostala takovouhle tvářenku. Ta tvářenka má strašně jako křiklavý barvy, takovou růžovou a oranžovou, já to hned ukážu. Je tam vytištěný opravdu ten nápis Happy Birthday a já jsem ji ještě ani nenačala, abych ji teda mohla takhle ukázat. Je tam i takhle zrcátko, což je fajn. Je teda maličkatý, ale to vůbec nevadí, prostě je to roztomilý. A měla jsem z toho radost, protože to byl prostě milý dáreček. Tak a já ještě chvilku zůstanu u Sephory, protože už jsem tam dlouho chodila kolem jedné věci a ta jedna věc je tady ten matný lip cream. Je to odstín 03. Je to prostě takhle klasicky štěteček, krásná barvička. Nanesete to na rty, zaschne to, je to matný. Dostala jsem to od bráchy, taky jsem si to vybrala k narozkám, takže z toho mám taky radost. A opravdu drží jako přibitá celý den, vydrží jídlo, pití, mluvení, všechno. A další dáreček, dekorativky, jsou liquid metal stíny od Catrice. Jsou krásně pigmentovaný, hezky držej, hezky se nanášej, prostě barvičky jsou moc hezký. Takže já už se už dostávám do úplného finiše a rozhodla jsem se vám ukázat ještě jednu věc, i když se to teda netýká ani oblečení, ani kosmetiky, ani žádných doplňků. Ale teďka, asi před dvěma týdnama jsem v Lidlu narazila na úplně úžasný povlečení. A je to takovýhle povlečení s kytičkama, s ptáčkama, se srdíčkama, prostě takový jarní. Je na tom napsaný dětské ložní prádlo, ale to mě teda absolutně neodradilo, protože velikost je úplně normální. Akorát teda co tak je, že zmenšuju polštářky, protože mám takový ty menší ikeácký. Prostě to je naprosto roztomilý a krásný. Je, a tyhle naušnice ještě jsem zapomněla, ty jsem taky dostala. Ještě bych teda úplně zapomněla na dárek, který jsem dostala od mamky ještě dodatečně a to jsou takový ty náušnice, co mají vepředu menší kuličku a vzadu za uchem větší kuličku. Tyhle jsou stříbrný, moc se mi líbí, tak je teď nosím, ke všemu se mi hodí a jsou prostě parádní. No a to je teda z dnešního videa úplně všechno. Já doufám, že to nebude moc dlouhý, že se vám video bude líbit. A prosím vás, chtěla bych, abyste tady ty moje nakupovací videa nebrali určitě jako žádný chlubení. A heč, heč, heč. Byla bych ráda, abyste to brali jako inspiraci. Jo a ještě jedna věc, na konci ještě budou nezakoupenci. Já vám přeju, abyste si krásně užívali jaro, spoustu sluníčka a budu se těšit u dalšího videa. Pa! Doufám, že si nemyslíte, že jsem nakupní maniak.